Nacházíme se v Podbabě, v místech, kde se vlévá veliký a slavný Šárecký potok do malinké říčky jménem Vltava. Odtud také vyplouvá přívoz v PIDu známý jako P2, spojující Podbabu s Podhořím. Tato linka je velice důležitá a hojně využívaná, neboť další možnost překonání Vltavy nabízí buďto přívoz v Sedleci, který už jsme viděli, a nebo Trojská lávka, které bych ale po minulých zkušenostech příliš nedůvěřoval. Ale taky už jste ji u nás mohli vidět. Využívají nejen místní směřující na autobusy, ale hlavně také cyklisté směřující na cyklotrasy na obou stranách řeky. A neposledně pak cestující do zoo nebo Šáreckého údolí. V blízkosti přívozu jezdí celá řada autobusů. V Podbabě jsou to 107, 116, 147, 160, 340, 350, 355 a noční 902, 909 a 954. V Podhoří pak jen 234, 235 a 236. Kam všechny jezdí, vám říkat nebudu, neboť to bychom tu byli do zítra. Věřím, že si to zvládnete zjistit sami. Dalším dopravním prostředkem poblíž přívozu je vlak, který zde nicméně bohužel nestaví. Případní cestující musí docházet až z nádraží Podbaba. Proto se zde autor scénáře hodlá zasadit o vybudování zastávky alespoň na znamení. Posledním relativně blízkým dopravním prostředkem je lanovka v zoo, využívaná povětšinou jejími návštěvníky. Další lanovka je v budoucnu plánovaná od podbabské smyčky tramvají přes Vltavu až do Bohnic, což by teoreticky mohlo ohrozit tento přívoz s tím, že ubere některé cestující. Avšak díky jeho důležitosti při přepravě cyklistů mezi cyklotrasami se jeho zrušení nebojím. Navíc, jak znám pražskou rychlost stavění, obávat se toho budeme muset nejdříve za 20 let. Když už jsme u toho, co je tu v okolí, určitě nesmíme opomenout překrásné vyhlídky z vrchu na Podbabou a také zříceninu hradu Baba, který krásně vzhlíží z vrchu do okolního údolí. Dále pak rozlehlé Šárecké údolí se Šáreckým potokem, Císařský ostrov s elektrárnou a čističkou odpadních vod a samozřejmě zoo a dva stánky s občerstvením v Podhoří. Z historie přívozu zatím příliš zlomových událostí nemáme, neboť je v provozu pouhých 17 let a za tu dobu se tu krom povodní nic zajímavého nestalo. Avšak mohu říct, že první den, kdy cestující mohli na této lince plout, byl 28.6.2006. No a teď už k samotnému přívozu. Jeho provozovatelem je společnost Pražské Benátky, která zde jezdí s lodí typu přívoz, která pojme až 40 osob a je v celé délce zastřešena, aby na cestující nepršelo, což osobně považuji za velké plus. A nakonec nás čekají nástupiště. Ty jsou tvořena na obou stranách v podstatě jednoduchými moly s velkou cedulí s názvem stanice a označníkem s jízdními řády na břehu. Na straně v Podbabě se pak ještě nachází zázemí pro kormidelníka a několik dalších lodí, pravděpodobně náhradních, nebo záchranných, nebo neznám jejich účel. To je ale z tohoto dílu série Léto na palubě vše. Věřím, že se přívoz P2 zapsal do paměti nejednomu z vás a za 14 dní to bude další takový.